Dobrý den, já vás zdravím online, mé jméno je Nikola Kostková a dnes vás provedu v laboratoři na měření kvality esenciálních olejů. Esenciální oleje měříme pomocí plynové chromatografie. Plynová chromatografie je separační metoda, kdy se oddělují jednotlivé komponenty ve vzorku pomocí plynu, takže separují se na základě plynné fáze. Musí to být složky, které jsou schopné do té plynné fáze přejít. Jak to měření začínáme? Začínáme tím, že si připravíme vzorek do této malé vialky, kterou potom uložíme do kazety. Plynová chromatografie je tedy separační metoda, kdy se oddělují jednotlivé složky ve vzorku. Vzorek je do přístroje nadávkován pomocí autosampléru, kde je Hamiltonová mikrojehla. Mikrojehla si sama podle sekvence a určeného místa vzorek nabere a nadávkuje do přístroje pomocí injektoru. Injektor neboli dávkovač nadávkuje vzorek do přístroje, do chromatografické kolony, který jej dále unáší tou kolonou. Jelikož je kolona uložená v peci, připravila jsem si pro vás náhradní chromatografickou kolonu. Vzorek vlastně putuje chromatografickou kolonou a vychází ven přes detektor plameno-ionizační, který slouží jako zachytávač signálu. Zachytávač signálu poté vyhodnocuje signál v podobě chromatografické křivky, chromatogramu, který potom znáte z počítače ve formě píku. Pro měření kvality esenciálních olejů je základní přístroj plynový chromatograf. Takový pokročilejší v naší laboratoři je hmotnostní spektrometr. Hmotnostní spektrometr analyzuje jednotlivé složky v esenciálním oleji na základě hmoty, hmotnostního čísla. Je to tedy pokročilejší vybavení. To u nás v laboratoři ale není vše. Tím úplně nejmenším, ale úplně nejdokonalejším přístrojem je tento GC-GC modulátor, který byl vyvíjen docentem Čabalou na Karlově univerzitě po dobu dlouhých 5 let. Pomocí tohoto GC-GC modulátoru jsme schopni z analýzy vytvořit 3D projekci. Jak můžete vidět na obrázku, jednotlivé komponenty ve vzorku se občas můžou schovat za sebe. Toto je analýza kadidla a můžete vidět, že jednotlivé složky jsou tady za sebou, což pomocí plynové chromatografie ani hmotnostního spektrometru nezjistíme. Od slovíčka plynová chromatografie napovídáme, že musíme pracovat s plyny. Když vzorek nadávkujeme do proudu nosného plynu, tím hlavním mobilním nosným plynem je u nás helium. Helium je vzácný plyn. Je to jeden z nejvzácnějších plynů. Ten hlavní mobilní plyn se může používat i jiný. My teda používáme helium a díky tomu je naše analýza opravdu přesná. Když vidíte výsledné píky, jsou krásně rovné, jsou rozdělené, jsou vysoké, mají krásné špičky, tak proto používáme helium. Samozřejmě je to jeden z nejdražších vzácných plynů. Zachytávač signálu, detektor, jak jsem říkala, máme plameno-ionizační, takže musíme mít přítomnost dalších plynů, jako je vodík anebo kyslík. Jak jsem minule zmiňovala, naší novinkou v laboratoři je připínací stanice. Je to tady tahle krabička. V případě, že dojde tlaková láhev helium během noci, tak přepínací stanice automaticky přepne láhev plnou. Tím, že máme autosampler, obvykle děláme analýzy i přes noc. Kódujeme nějaké sekvence, třeba v období od 11 do 2 hodin ranních. A kdyby se stalo, že jedna tlaková láhev dojde, tak přepínací stanice automaticky přepne na plnou láhev a nejsme tak nuceni zastavit analýzu.
A teď už k samotnému měření. Poprosím, aby produkce přepla na certifikát. Co se týče výsledku měření, máme pro vás úplnou novinku. Vytvořili jsme interní dokument nazvaný BEVIT Certificate of Analysis. Jde o náš interní dokument prokazující naši kvalitu esenciálních olejů, tedy kvalitu zvanou CTEO, Certified Therapeutic Essential Oil. Můžeme si tento dokument tedy ukázat, a to konkrétně na oleji bazalka. Certifikát o analýze bazalky. Hlavní stránku tedy tvoří obecné informace o produktu, obchodní název, latinský název. V certifikátu definujeme naši kvalitu CTEO. Na té hlavní stránce je také nějaké poučení, nějaký disclaimer, co všechno si pod naším certifikátem představit, že opravdu nejde jen o samotné měření, ale jde o nějaký soubor informací, kde se prolínají jak měření, tak i studie, nějaké senzorické analýzy, měření od dodavatele a v některých případech i analýzy v nezávislých laboratořích, které si zadáváme my sami. Toto vše zahrnuje náš certifikát o analýze. Na další stránce máme důležité informace o oleji, například z jaké části je olej získáván, jakým způsobem je získáván. Většinou se tedy oleje získávají parní destilací, ale může se stát, že citrusy jsou lisované za studena. A i tato informace tedy musí v těch základních být. Dále tady můžete vidět původ, ale také nějaké fyzikálně chemické informace o tom oleji, například bodvaru nebo refraktometrický index. Na další stránce se dostáváme k samotným naměřeným komponentům a jejich procentuálnímu zastoupení. Z analyzovaných komponent bazalka obsahuje estragol, linalol nebo eukalyptol. Jelikož jsou esenciální oleje čím dál populárnější v kosmetice, například jako velmi účinné přírodní konzervanty, připravili jsme si pro vás stránku jako List of Cosmetic Allergens. Jde o výčet 26 aktuálně registrovaných kosmetických alergenů, takže pokud někdo s našimi esenciálními oleji bude tvořit kosmetiku, už i teď jsou zákazníci, kteří naše esenciální oleje používají například jako konzervanty nebo jako aromata a vyvíjí si svou vlastní kosmetiku, tak přesně tato stránka v tom dokumentu pro ně bude značné zlehčení. Na závěr dokumentu tedy studie, kterými si porovnáváme v první řadě složení, ale také studujeme i různé účinky. Na začátku toho certifikátu jste mohli vidět, že je vypsaná šarže. Toto je další velká novinka. Poprosím produkci, aby zaměřila etikety. Několik měsíců jsme usilovně pracovali na novém designu, stylu etiket. Nový koncept esenciálních olejů nese prvky, které znáte například z nových etiket doplňku stravy, kosmetiky nebo i proteinů. Etiketa má metalické prvky, pyramidu, povrch etikety je krásně lesklý, je laminovaný, takže je o dost odolnější. U 15 ml jednodruhové esence například etiketa už není dlouhá, není skládaná, takže je opravdu působí čistě. U těch směsí je skládaná, ale je opravdu obtočená jenom jednou, ale je to krásně zalaminováno, takže nebude se ani stahovat, jak jste byli zvyklí. Důležitou součástí, nebo to úplně nejdůležitější, abych navázala na tu šarži, je na etiketě QR kód, který si naskenujete svým mobilním telefonem a ten vás automaticky odkáže na kartu daného produktu. Na etiketě bude k dispozici také šarže, takže když si naskenujete mobilním telefonem, dostanete se na produktovou kartu, budou k dispozici dané šarže a k nim certifikát, takže si otevřete certifikát vaší dané šarže, kterou máte na lahvičce.
Myslím, že je to pro objevit velký posun. Začneme prvně u těch nových esenciálních olejů, které teprve na trh půjdou a postupně budeme předělávat i staré etikety. Poprosila bych produkci na další měření. Dnes analyzujeme Petit Grain, nový esenciální olej. Petit Grain nebo také pomerančové listí je destilován vodní parou z zelených listů a větviček. Z analyzovaných složek můžeme na chromatogramu vidět nejvíce zastoupený linalyl acetát. Řadí se do skupiny monoterpenů. Jako součást esenciálních olejů má sedativní, antimykotické nebo i protizánětlivé vlastnosti. Například v kosmetice, v pleťové kosmetice jej najdeme hlavně jako součást výrobků pro problematickou pleť, kde vlastně působí jako jedna z těch hlavních hojivých látek. Často se v esenciálních olejích vyskytuje s linalolem, takže jak můžete vidět, linalol druhá nejvíce zastoupená složka. Linalol znáte určitě pod uklidňujícími, relaxačními vlastnostmi. V menším množství jsme pak zanalyzovali terpineol, geranyl-acetát, geraniol, nerol, betapinen a další látky. Zde můžete tedy vidět ty chromatografické píky, o kterých jsem mluvila. Jsou krásně ostré, odseparované, a to hlavně kvůli nosnému plynu heliu. Zde už pro vás máme připravený i Certificate of Analysis, Petit Grain, takže zase hlavní stránka, nějaké základní informace o způsobu získání, původ, také zase fyzikálně chemické vlastnosti, dále jednotlivé komponenty, zastoupení procentuální. A na závěr, tady máme zase List of Cosmetic Allergens, výčet 26 registrovaných kosmetických alergenů a na závěr zase studie. Tak, poprosím produkci zase o přepojení. Tak, momentálně jsem spustila analýzu, abyste viděli, jak stroj opravdu pracuje, takže proces popíšu trochu detailněji. Musíme jenom počkat, až se spustí, takže poprosím pana kameramana, aby detailně zabral, jak bude stroj pracovat. Musíme chviličku počkat, i když je to stroj, tak na povely nereaguje. Má svoji hlavu, takže si musí veškeré tlaky srovnat, musí si přichystat teploty injektorů. Injektor je nahřívan na 250 stupňů. Pec, v které je uložena chromatografická kolona, je nahřívána na 45 stupňů, takže vidím, že aktuálně už 45 stupňů má, takže každou chvíli autosampler bude dávkovat vzorek. Takže spouští se analýza, autosampler si vytyčuje polohu, která je nastavena v počítači. Jako první propláchne Hamiltonovu jehlu rozpouštědlem, aby byla dokonale čistá. Celé to prostředí, tady ta dávkovací kazeta musí být sterilní, ale i proto si ještě proplachuje mikrojehlu. Momentálně už nabírá vzorek, ale zase jako první provádí proplach, nabere vzorek, propláchne, dá ho do odpadu. To všechno dělá 3krát. Zase proplach. Nabírají se opravdu mikrolitry, a aby se do té Hamiltonovy jehly nedostala žádná vzduchová bublina,
musí udělat několik pulzů za sebou. To uvidíte právě teď. Ano, je to uděláno tak, aby nebyla žádná vzduchová bublina uvnitř. Vzorek nabral a teď ho dávkuje do injektoru, dávkovače. Momentálně je vzorek unášen chromatografickou kolonou, který vzorek splyňuje a poté ten signál zachytává detektor a zobrazuje pomocí chromatogramu v počítači. Jehla se pak zase proplachuje rozpouštědlem a je nachystán na další sekvenci, na další měření a další vzorek. Tak já myslím, že se vám to líbilo. A to je ode mě vše. Nevím, jestli máme nějaké dotazy. Ano. Zdravím posluchače. Mám vlastně 2 dotazy. Proč vlastně je ta analýza tak důležitá a v čem je ta BEVIT technologie a stroje, v čem jsou výjimečné? Já odpovím na tu druhou otázku, v čem jsou výjimečné. Říkala jsem, že úplně základním vybavením pro esenciální oleje je plynový chromatograf, ale ty látky jsou někdy jako jednoduché stanovit, ale je důležité si to ověřit. Jenom tou analýzou na plynovém chromatografu to nekončí. Důležité je rozlišit ty složky ještě podle hmoty, ale jak jsem říkala, nejdůležitější je ta 3D projekce. Ukazovala jsem, že kolikrát ty složky se schovají za sebe a pokud si to nepromítnete v 3D projekci, tak nemáte šanci zjistit, že tam ty látky opravdu jsou. Takže kolikrát v tom některé ty oleje víte, že to jsou úplně několikanásobné matrice. Těch olejů je tam 100 000, takže kolikrát někdo může v tom oleji analyzovat, ano, tady máme beta-karyofylen, ale přitom to ten beta-karyofylen není a je to geraniol. A v tom jsou ty rozdíly, že my jsme schopni, pokud si nejsme jistí, dáme si to do 3D projekce a vidíme, že se nám třeba nějaké látky schovaly za sebe. Takže v tom je asi ta výjimečnost. Myslím, že GC modulátor v Česku nikdo nemá. Myslím, že nejbližší jsou v Německu. Ano, když jsme tu technologii pořizovali, tak nám firma říkala, že nejbližší mají na univerzitě v Mnichově, ale to ještě používají pro jiné účely. A jsem taky rád, že vlastně že ten modulátor byl vyvinutý v České republice docentem Čabalou na Karlově univerzitě a trvalo jim to asi 5 let, několik doktorandských studií, než vlastně ta technologie začala fungovat. A proč je to důležité? Bohužel ten trh s esenciálními oleji je to velký taková džungle. Doktor Želínský odhaduje, že 75% olejů, které jsou na trhu, jsou buď částečně nebo úplně syntetické. Ale četl jsem i názory, že možná, že to je 90, možná, že to je 99%. Stát toto neřeší, není žádný úřad, kde by člověk zašel a dostal razítko, toto je kvalitní olej, takže řeší to každá firma zvlášť. My jsme to vyřešili tím, že jsme naši BEVIT kvalitu označili CTEO, Certified Therapeutic Essential Oils. To nemá oporu někde v zákoně, to je naše definice kvality, máme proto nějaké vnitřní postupy, vnitřní protokoly. A vlastně jsme jediní tady v Česku a na Slovensku, kdo si zařídil takovou laboratoř a podle mě je to klíčová věc vůbec pro kontrolu, protože ty syntetické oleje, oni můžou vonět, může to být fajn, ale pro naše tělo nemají žádný pozitivní přínos, spíš jsou škodlivé. A samozřejmě ty dodavatele to láká, protože běžný člověk to nerozezná, jestli je to syntetické nebo není, nebo málo který člověk a někdy ani odborník to po čichu nejde poznat. No ale syntetická vanilka stojí $7 za kilogram a ta přírodní vanilka, esenciální olej, bude stát 7 000 nebo 10 000 $ za kilogram. Je 1000krát, 1500krát drahší. A proto potřebujeme mít něco, kde to můžeme si ověřovat a abychom měli jistotu, že to, co nabízíme lidem, že je kvalita a že bude mít ten harmonizační efekt na naše zdraví. Takže děkujeme a to je všechno tady z laboratoře.